Ahoj, za necelý 2 měsíce končím v Brand Bakers po 3 letech a napadlo mě, že bych kolegům mohl trošku pomoct s hledáním náhrady tím, že se pokusím popsat, co taková práce vlastně obnáší. Brand Bakers je docela malá firma, pár lidí, má to svoje výhody i nevýhody. Řekl bych, že taková největší výhoda je asi v tom, že se můžeš hodně rychle dostat ke spoustě různých věcí, ať už se týká psaní, dělání rozhovorů s lidma v různých firmách, nebo i vedení projektů. Doopravdy hodně záleží na tom, co chceš dělat, a pokud se ti podaří přesvědčit kolegy, že to je užitečný pro celou firmu, tak to jde hodně rychle. Nevýhoda je samozřejmě v tom, že na spoustu věcí nejsou procesy a někdy je to až moc velký punk. A musíš být připravená nebo připravený na to, že si spoustu věcí musíš udělat samostatně. Brand Bakers se snaží popisovat firmy, které hledají lidi nebo se chtějí profilovat jako zajímavé firmy na trhu práce takovým způsobem, aby tomu jejich cílovka rozuměla. To znamená, aby ta firma nevyprávila nějaký kokotiny, který jsou nepravdivý a který navíc vůbec nezajímají lidi, kteří by tam mohli pracovat. Klienti jsou různý, je tam hodně výrobních firm, potom tam jsou firmy, u kterých se setkáš spíš s lidma z kanceláří, takže tady v tom je zajímavý, že si doopravdy máš možnost vyzkoušet různý prostředí. Co bych dalšího ještě doplnil, že ta práce samozřejmě není zadarmo, myslím si, že peníze tam jsou docela dobrý. A mě osobně to dalo hodně, hlavně z nějakého rozšíření si povědomí o marketingu obecně. A myslím si, že je potřeba, pokud bys o takovou práci měla nebo měl zájem, aby ti prostě nebylo jedno, jaký výsledky, jaký výstupy odevzdáváš klientovi. Protože mnohdy můžeš se dostat do role, kdy za to budeš sama nebo sám zodpovídat a nebude tam nějaká jako velká kontrola, mikromanagement, a je potřeba, aby ti prostě nebylo jedno, co tomu klientovi odchází, v jaký to je kvalitě. Bude potřeba, aby si byla schopná nějak organizovat čas, protože tam je ohromná volnost a zároveň zodpovědnost. To znamená, že úplně jedno, jestli pracuješ z kanceláře, nebo jestli jsi někde v kavárně, nebo jestli jezdíš vlakem po republice a píšeš to někde na nádražích. To je doopravdy jenom na domluvě a je potřeba, aby ty věci byly doopravdy dotažené a včas, tak jak mají být. Myslím si, že to není práce, ve který by se našel člověk, který chce jenom sedět u počítače. Takhle se to nedělá. Dost často musíš vyrazit prostě za tím klientem, ať už to je třeba na Kladně, nebo v Praze, nebo někde v Sudetech. Dokonce jsme pracovali i na Slovensku. Musíš být tady v tom, no, asi se dá říct slovo flexibilní. Je to podle mě potřeba, protože když se podívám třeba jenom na nějaký týdenní svůj program, tak dost často to vypadá tak, že v pondělí pracuju na nějakém obsahu pro velkou poradenku, v úterý rázem musím řešit nějakou, vymýšlet třeba videa pro výrobní fabriku, ve středu se řeší brožura nebo nějaký letáky a pro někoho jiného. Musím si to sám zorganizovat, pohlídat si čas. Já si myslím, že ze začátku nebudeš mít tolik těch úkolů, ale je podle mě fajn si to vyzkoušet a nebránit se tomu, protože tě to hodně posune. Takže Brand Bakers doporučuju, no a ať vám to jde.